Chtěla bych vám představit jedno z digitálních zařízení, které je velmi vhodné do mateřské školy. Jedná se o digitální lupu. Digitální lupa se skládá z kamery, z ostřícího nebo zaostřovacího kroužku a spouště, pomocí které se pořídí tedy záběr. Dále jako příslušenství jsou adaptéry, a to buď s větším průměrem nebo s menším průměrem. Ten adaptér se zasune ke kameře a ta lupa je přes USB kabel spojena s počítačem. Pořízení snímku je velice jednoduché. Přiložíme lupu k materiálu, zaostříme a pořídíme, stiskneme spoušť a pořídíme snímek. Ten snímek potom můžeme promítnout třeba na interaktivní tabuli a můžeme s dětmi diskutovat o struktuře materiálu. Pod lupu můžeme vložit různé materiály, ale také přírodniny. A i pokud děti třeba na vycházce nebo na zahradě najdou mrtvé brouky nebo motýly, tak se mohou podívat na jejich stavbu a současně se učí i popisný jazyk, učí se popisovat třeba strukturu materiálu, učí se popisovat části toho mrtvého brouka.